My jsme taková, já říkám, že mám světovou kapelu, protože mám na bicí Američana a na basu Poláka, jo? Brian Bothwell bicí, Mateusz Fajkus basa. No a ještě tady padne jedno světové jméno. A to je Glenn Hansard, který se na nás teďka dívá z hudebního nebe. A vždycky, když Glenn Hansard přijel do České republiky a mýval tady koncerty Olomouc a tak dále, blízko, tady to znal určitě, tak vždycky volal, zvedl mobil a říkal: Hej, Vojta, are you ready? A teď říkal ten datum. Vojta Mrověc, houslista, náš kamarád, který hrával s Glennem Hansardem. A je tady dneska náhodou. Hej, Vojta, are you ready? Kam dnes půjdeš, princezno, když musíš zůstat ve svém zámku? Své volání o pomoc vlož do obálky, nalep známku a já ti odpovím, že ještě pořád létají ptáci, ještě pořád v řekách voda teče a možná se smysl vrací, když ho sledujeme v kleče, v tom nečekaně darovaném tichu. Kam dnes půjdeš, moje nevěsto? Okolní království posílají zprávy, že své kouzlo brzo odejde. Čekej na mě, já tě zdravím, já tě zdravím. Už se budí čmeláci hlínek, tak se neboj, moje milá, jako dítě na matčím klíně. Chci, aby tvoje duše byla, ještě pořád létají ptáci, ještě pořád v řekách voda teče a možná se smysl vrací, když ho sledujeme v kleče, v tom nečekaně darovaném tichu. Odpověď se má nejzdálky tě vidíme, když ten propastný bar svou tvář, poslední noči na srdci svělíme, zapadne slunce zář, když se pořád létají ptáci. Nečekaně darovaném tichu, darovaném